Zdraví vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr a ne, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes to bude o nové kategorii dezinformace, po dlouhé době vám nabídnu okénko do Evropské unie, pak bude taková pikantní politická hyperkorektnost, něco řeknu o populismu a samozřejmě klasicky na konci fotky. Nicméně, než se do toho pustíme, tak bych vám chtěl ještě jednou poděkovat za účast v živáku. Já jsem myslel, že to bude tak maximálně na tři čtvrtě hodinu, maximálně na hodinu, když budu hodně teda ukocený. Upovídaný a nakonec to trvalo hodinu a tři čtvrtě a to jsem to fakt na konci už jako odsekával, protože mi to už přišlo, že to je dlouhý a že to je neukoukatelný. Takže ten zájem mě překvapil jinými slovy, tím chci říct, že do pár týdnů bych ten živák zopakoval a dali bychom si to, dali bysme si to ještě jednou. Tak ale dneska pojďme do dalšího dílu. No a než se pustím do aktualit z politiky, vrátím se ještě krátce k nedělní partii. Tam se odehrál taková jako, situace, která byla částečně před kamerou, částečně v zázemí a kde jinde ji popsat než tady. O co šlo? Olga Richterová, když obhajovala to, že vláda snížila tu spotřební daň o korunu 50, ale vůbec se to nějak neprojevilo na těch cenách pohoných hmot, tak redaktorka, když se jí ptala, když už nevěděla kudy kam, tak nejprve udělala ze své koaliční strany opoziční, opozici v koalici, aby se jakoby vyvinila, a pak když už nevěděla kudy kam, tak vytáhla Babiše a rok 2014 a jaderné elektrárny. Ne, nevím, jak to vůbec souviselo. No ono to pak pokračovalo, skončilo, já už jsem na to nereagoval. A já jsem pak říkal, proč, proč tak furt řešíte poslance Babiše. To jsem řekl záměrně, poslance Babiše. On řekl, to není poslanec, to by činil bývalý premiér, současný předseda. Já jsem říkal, aha, Najednou a teď se mi tam nachytal. Najednou. Protože když totiž v poslanecké sněmovně běží, běží debata, tak tam prostě pěti koaliční politici úplně ostentativně říkají poslanec Babiš, opoziční poslanec Andrej Babiš prostě nerespektují takové ty zákonitosti, které máte, ať už s tím soupeřem nesouhlasíte, vymezujete se vůči němu, prostě bývalý premiér, prezident, ministr a tak dále, tak mu pak už vždycky říkáte, pane ministře, já jsem nám potkal, že já jsem tam byl v té debatě s Petříčkem, bývalý ministr zahraničí, jak jsem ho pozdravil, podal ruku a řekl jsem, dobrý den, pane ministře, prostě to je nějaký úzus a může to být soupeř, můžu s ním nesouhlasit, prostě to je nějaké kindrštube. Oni tohle to zřejmě nemají, takže když se jim to nehodí, nebo hodí, tak poslanecké sněmovně úplně ostentativně tím říkají, ale pan poslanec Andrej Babiš tím jako dávají. No, přitom bývalý premiér nebo předseda, můžou to pojmovat jakkoliv. Ale když se jim to naopak hodí, tak ty jeho slova jakoby zveličej, aby nasvítili, aby média nasvítili to, co říká Andrej Babiš, přece bývalý premiér a předseda ano, a nenasvítil to, co nedělá tato vláda a měla by dělat. Jo. Tak ať se rozhodnou, buď je pro ně řadový poslanec, tak jak jak, to, jak, jak se vyjadřují na mikrofon, anebo bývalý premiér a předseda. Jo? Ale tohle jsem si prostě řekl, že vám tady musím, musím, popsat, kam až vede taková ta zapšklost. Tak a teďka jdeme k novinkám z minulého týdne. Já jsem vám tady slíbil, že u toho boje s dezinformacemi tady pro vás budou novou kategorii. Vy si určitě vzpomínáte, že v jednom z těch předchozích dílů jsem mluvil o tom, že když Založou ti správní v úvozovkách, tak se to potom popíše, bylo to u COVIDu, že to, je, že to byla pravda, která se časem vyvinula. Jo, takže ne, že lhali, když, když jako neřekne pravdu ten špatný, tak založe nemilosrdně. Ale ten správný, tak on v té chvíli neměl informace, tak je to pravda, co se vyvinula. No a já mám tady kategorii novou, a ta se jmenuje Informace bez důkazů. Takže ne dezinformace, ale informace bez důkazů. Jak jsem na to přišel? Hned vám to ukážu. Napsal jsem tweet. To je dobře. Otázkou je, kolik těch dezinformací stačila rozšířit a lidé tomu nekriticky věřili. Také by mě zajímalo, kolik z těch informací eh, prověřovali naši kontroloři pravdy. No a já jsem tak, tímhle způsobem reagoval na odvolání ukrajinské ombudsmanky ukrajinským parlamentem, protože se zjistilo, že ona při tom líčení těch zvěrstev na Ukrajině si tak trošičku vymýšlela, nebo to posouvala, zveličovala to a podobně. Tak, tak jsem to napsal. Představte si, to bych vůbec nečekal, že na tohle někdo může reagovat. Když už i ukrajinský parlament ji radši odvolal, tak mně to přijde jako jasná zpráva. No a tady nějaký Gerdard Smolík, Napsal pan poslanec dvojí metr. Vidíte, Hele, pan poslanec dvojí metr. Tak zdravím, dvojí metr. Zdravím z pořadu, dvojí metr. Opět vyměřuje. Informace bez důkazu rovná se dezinformace. Jo, informace. Kolik takových dezinformací, rovna, rovnítko informací bez důkazu po světě koluje třeba o holokaustu. A teď tam zabudoval toto. Já jsem mu samozřejmě odpověděl. Tady mezi tím vidíte vedle mě nejdřív první článek z novinek. A potom s i dnes uh, o, o, té ombudsmance, co všechno říkala uh, a co se o tom psalo v médiích. Já jsem mu odpověděl a on mi psal. Tu paní za dezinformátorku neoznačil ani ukrajinský parlament, ani novinky CZ. Vytýkají mimo jiné absenci důkazů. Představte si, slovo dezinformace jste použil až vy, já. Takže jak se snažila ovlivnit náš úsudek? Jakou alternativní pravdou? Je pravda, že Rusové terorizují Ukrajince? Otazní. A teď mi tam přidal z Wikipedie, co to je dezinformace. Chápete? Takže ona je ta správná na té správné straně, nesmíme to spochybňovat, i přesto, že k tomu nemá žádné důkazy, až tak daleko, že ji ukrajinský parlament odvolá, ale není to šíření dezinformací. Pouze nemá důkazy k těm informacím. To je neuvěřitelný. A ještě on se tady ptá, jakou, jak se snažila ovlivnit náš úsudek. No Ježíš, Maria, tak já v tom případě od teďka, když budu jako říkat blbosti, tady šířit dezinformace, tak už teďka fakt nechci od někoho slyšet nálepku dezinformace. Protože já řeknu, nemám proto důkazy, tak jsou to informace bez důkazů. Je to přesně, je to přece přesně tahle kategorie. A ještě ten dotaz, jak se snažila ovlivnit náš úsudek. No to přece, když ombudsmanka nějaký země, Jezdí po Evropě a něco říká, tak to má přece prostě úplně jinou váhu, než když něco napíše někdo na Twitter nebo na Facebook. A ten někdo, ten obyčejný člověk, co napíše na Facebook nebo na Twitter, tak okamžitě dostane nálepku dezinformátora nebo proruského trola. A přitom je to obyčejný člověk, který má minimální dosah. Ale když tohle to šíří ukrajinský ombudsman, tak samozřejmě ty, ty lidi, kteří poslouchají, tak už do toho jdou s tou důvěrou, že když je to někdo na, ta, na takové pozici, tak přece nemůže eh, lhát, nemůže eh, trousit polopravdy. Takže tam naopak, jak se snažila ovlivnit náš úsudek, no právě, že mnohem víc z pozice té funkce. Úplně opačně. Takže neuvěřitelný, když to posouváme, já nemyslím, že to lidi myslejí fakt vážně. Já fakt nevím, jestli tohle to je normální. Takže správní, to je informace bez důkazů, ne dezinformace. Jdeme dál. Tak, no a vlastně s tím souvisí v zásadě i, i téma cenzury na e, sociálních sítích. jak jsem řekl, příští, ne příští, vlastně už tenhle ten čtvrtek, už tenhle ten čtvrtek, e, budu mít první písemnou interpelaci, respektive se bude první písemná interpelace probírat v poslanecké sněmovně, právě na téma e, téma dezinformací, mazání, kontrolování, e, cenzurování, e, na téma zmocněnce e, vlády, e, který s tím vším má bojovat, e, na téma legislativy, která v tomhle tom se údajně má měnit. Takže já potom čtvrtku určitě ten, ten příští dvojí metr se k tomu vrátím e, a popíšu, jak to se tam odehrávalo co mi na to pan premiér nebo někdo jiný z vlády odpověděl. Takže to je taková jedna novinka. No a poslední v těch aktualitách, jak jsem už slíbil, evropské okénko. Tak, první, mám do toho okénka dvě takové události. První v rámci šílenosti na pochodu je ten jeden konektor pro nabíjení. Jo, já se ptám, proč? Jo, já se ptám, proč? členské státy se dohodly s europoslanci na pravidlech, podle níž bude u výrobci elektroniky muset, pozor, muset přizpůsobit své produkty standardu USB-C. Jakoby, můžete mít, k čemu? Ono to sice zabrušuje do e, toho tématu ochrany spotřebitele, ale je to na takovém pomezí. A, a to je moje téma, ale já jsem tam proč. Ochrana spotřebitele v mém pojetí je, že se snažím vyvážit to postavení toho spotřebitele, který je slabší, který je na té slabší straně. Buď tím, že má víc nějakých e, možností, víc práv, nebo že má mít povinně nějaké informace, kterému tedy povinně má dát ta silnější strana, ta nabídková. E, je to o transparentnosti, je to prostě o té pozici slabšího spotřebitele, to je ochrana spotřebitele. Ne, že prostě všichni všechno budou mít stejný. Tak já mám tady iPhone, tak tady zeptám, kameramana, jestli teda má nabíječku na iPhone, nemá, tak nemá, tak mám smůlu, takže dobře, tak co, tak to nařídíme, všichni budeme mít stejný konekt, ne, tak to, je, tak to, je, moje rozhodnutí, já jsem si ho koupil, ten telefon, ze vším šudy, a já se rozhoduju, podle čeho, podle toho, jak vydrží baterka, jaký jsou tam aplikace, jak to funguje a může být jedno z konkurenčních výhod, jaký, jak se to nabíjí. Tak, ale já to samozřejmě vím, že to kde kdo nemá, jako tady pan kameraman, no tak já to nosím. Já mám nabíječku u sebe v tašce, já mám nabíječku v autě, já mám nabíječku doma, já mám nabíječku v kanceláři, prostě právě pro tohle. Rychle se to vybíjí, už to mám nějakou dobu a ty konektory ne všude, všichni mají rádi iPhone. Za mě tohle do ochrany spotřebitele nepatří, tohle je prostě už jakoby moc, je to úplně takový jako antitržní, taková ta povinnost, já s tímhle s tím nesouhlasím, nesouhlasím. Druhá taková věc je konec spalovacích motorů v Evropě do roku 2035. Tak, Evropský parlament schválil návrh, který by měl od roku 2035 zakázat prodej nových osobních aut a lehkých užitkových vozů se spalovacími motory. Za mě zase tohleto jsem myslel, že nenastane v momentě, kdy tady máme válku na Ukrajině a úplně jiné starosti. Všechno se to mění. Mění se ten i, i ten pohled na Green Deal, ty podmínky. To, co platilo před půl rokem, už teďka neplatí. A, ale Evropská unie si jede. Dál prostě. Přísnější normy pro emise CO2 mají přimět automobilky, aby přestaly vyrábět auta se spalovacími motory a zaměřili se na elektromobily. Já se k tomu někdy z těch příštích dílů vrátím. Já sám jezdím elektromobilem 3,5 roku, znám toho limity, výhody, nevýhody. Určitě jsem poslední člověk, který by to někomu vnucoval. To prostě musí být nějaký přirozený vývoj. A ne to, že se Evropská unie sejde a řekne konec v roce 2035. To prostě podle mě ten přirozený vývoj, který by to vytlačil technologicky, až ty baterky díl vydrží, až se budou rychleji e, nabíjet e, a tak, až bude víc těch dobíjecích míst, takže až to bude jakoby praktičtější, tak se to přirozeně najde, e, ten odbyt. A ne, že tímhle způsob. Tím způsobem, já s tímhle tím prostě nesouhlasím. Tady jsem pro vás připravil i ty europoslance. Kteří proto hlasovali za Českou republiku, tito čtyři, tři od Pirátů, jeden stop 09. Vůbec mě to nepřekvapuje, tak se to zapamatujte. A my se můžeme posunout na další téma. No a teď skutečná ochrana spotřebitele a slibované milostivé léto ze strany soukromých věřitelů. Mimochodem, důkazem toho, že nějaká norma dává smysl, že je logická, je to, že se k ní připojí i ti, kteří tam nespadají, kteří nemusí. To, to, mimochodem, tady vidíte krásně ten rozdíl mezi touto normou a to, co často přichází z Evropské unie. Že tam se toho nechtějí ani účastnit ty, pro který to je, je určený. Tady, milostivé léto, jsme schválili, a já mám tady pro vás první příklad, první banky, která se k tomu přihlásila a nemusí to neřeší. Milostivé léto řeší jenom veřejnoprávní věřitele. Tak, první banka, která se k tomu přihlásila, moneta Moneybank. Ta její verze potrvá teďka od června do konce srpna a týká se dvou druhů dlužníků. První jsou ty, co jsou v exekuci a druzí jsou ty, kteří jsou v této chvíli v prodlení se splácením o více než 90 dnů, ale ještě v exekuci nejsou. Tak a teďka já to stručně popíšu. Lidé, kteří jsou v exekuci, teda mají od června do konce srpna možnost a čas doplatit tu dlužnou jistinu, vlastně to milostivé léto. Čím dřív, tím mají na to víc času. Tak, takže oni to mají jakoby posunuté, na rozdíl od nás. Naopak ty klienti, kteří jsou dneska v prodlení více než 90 dnů se splácením, mají na splácení dlužné jistiny až 7 let, během níž jim budou nastaveny nové parametry splátkového kalendáře. To znamená, že ta banka jakoby se s těmito lidmi chce domluvit a jinak jim nastavit ty měsíční pravidelné splátky. Tolik stručný popis Moneta moneybank, když tak se podívejte na jejich stránky, milostivé léto v podání banky, v podání soukromoprávního věřitele. A když se k tomu budou připovat další banky, pojišťovny a tak dále, tak já vás tady o tom budu vždycky, vždy informovat. Tentokrát tady s veřejním ukážu takový obrázek, který mi přišel a který znázorňuje, jak se časem měnily ženy. Berte to s určitou nadsázkou a doufám, že jistě i vy pochopíte, že u toho já si ten komentář ponechám pro sebe a volně přejdeme do další rubriky. No a v rubrice dvojí metr se chci pověnovat slovu populista, populismus, protože s tím se teďka roztrhl pitel. Je to takové nadužívané slovo, kladivo v zásadě proti téměř jakémukoliv názoru, návrhu, těch, kteří jsou na té špatné straně po většinu. Já jsem si k tomu připravil dvě poznámky. Za prvé, co když má politik na nějakou věc dlouhodobý, konzistentní, autentický názor, který nemění v čase, teď ho má také, ale teďka, třeba na rozdíl od toho, jak se to vyvíjelo v minulosti, to získává i podporu u lidí. To znamená, většina lidí to podporuje. To přece není populismus. Populismus by byl, kdyby on měl předtím jiný názor a teď ho změnil, protože lidé potom volají. Ale v momentě, kdy ten člověk, a víte, že já slovo konzistentní je jedno z mých nejčastějších slov, já si na to dost potrpím, eh, byť se říká, že jenom blbec nemění názory, takže když je konzistentní, stálý v těch svých názorech a nemění to, tak to nemůže být ani náhodou po populismus, když se změní ta společenská atmosféra a najednou nějakou tu věc podporují lidé a podporuje to i ten politik, protože to říkal i předtím. Takže to je první jako poznámka, poznámka k tomu. Druhá, že tenhle ten pohled, že když to chtějí lidé, většina lidí, tak, tak je to vlastně populismus, je nebezpečný za mě, ta, ta, zkratka. A já ji teďka, abyste viděli, jak je to nebezpečný, a budu to aplikovat proti těm, kteří ji šíří. Tím, že řeknu fajn, tak já jsem se dozvěděl, teď se otevřel to téma manželství pro všechny, tak většina, podle nějakých průzkumů, většina společnosti podporuje manželství takzvaně pro všechny. Míněno pro stejnopohlavní páry. V tom případě touto optikou jsou oni populisti, ty politici, kteří to hájí. Rozumím tomu správně, takhle teda to je. A tam najednou, a teď jsme u dvojího metru, tam najednou tohle to neuslyšíte. Tam najednou politik, co hájí manželství pro všechny, to je to, co ve všech průzkumech chce údajně většina společnosti, není populista. On jenom vyslyšel tu potřebu. Zatímco u jiných věcí, když to chce většina, a hájí, hájíme to, a my, kteří jsme na té špatné straně, tak jsme populisti. Tak se, kolegové, už ty, co rozdáváte tyhle nálepky, jak se rozhodněte. Jestli teda populismus je vždycky to, co chce ten politik, co chtějí lidé, anebo nikdy, ale takhle selektivně, selektivně je to opravdu hrubě nefér a krásně to sem zapadá do dvojího metru. A klasicky poslední rubrika, zajímavé komentáře ze sociálních sítí. Dneska mám pro vás tweet redaktora Respektu Marka Švehly. Paní Alena Veselé roztáčela inflaci jako ministrině a roztáčí ji dál. Čím víc bude děsit lidi, tím víc budou utrácet do zásoby. Čím víc budou utrácet, tím vyšší bude inflace. Je to prosté. Tohle je tví, který je, je úplně mimo od začátku do konce. Kdybych ho tady rozebíral, tak zaberu dalších 20 minut a vy se pak na to nebudete koukat, protože to bude hrozně dlouhý. Tak já to nějak schrnu. Tak, už jenom ta informace. Veselé roztáčela inflaci čím? Já to neustále poslouchám od politiku pěti koalice a některých novinářů. Čím? Že zvyšovala mzdy. No, kdyby je nezvýšila kdyby předchozí vláda, tak už teďka ty lidi nemají na tu elektřinu. Vlastně, že vlastně my, ta předchozí vláda, zachránila tuhle tu pěti koalici, aby ty lidi nevyšli do ulic už teď, ale výjdou až třeba za půl roku, za rok. Čím většíma kompenzacema u covidu? Když to navrhovala opozice ještě větší, ty kompenzace. Čím super hrubou mzdou, že se zrušila? No a proto jsme hlasovali my a ODS která teďka má premiéra. Takže já potřebuji vědět, čím, co konkrétně, jaký peníze, miliardy, kam šly, které byly Do teďka jsem to neslyšel, ptám se na to marně, furt dokola. A teď ale ta důležitá věta, roztáčí dál, čím? Teď ale Schillerová je v opozici, jak to může roztáčet? Chápete to? Marek Švehlá, redaktor Respektu. Takže, když je politik ve vládě, v té exekutivě, tak může ovlivnit inflaci. Souhlasím, ale platí to zároveň všichni. Jak ta předchozí, tak tato, například tím, že nedělá nic nebo že dělá málo. Tak tím neříkám, že zaviní inflaci nebo zavinila, ale že jí nepomáhá řešit. Ale určitě neplatí, že tu inflaci roztáčí výroky opozičního politika na sociálních sítích. To prostě není pravda. To ne... Chápete, protože to je úplně absurdní. Takže. Jinými slovy, podle redaktora respektu, za inflaci může ano, protože bylo předtím ve vládě, a v zásadě za to může, teďka, neberu, teďka beru bokem tu setrvačnost, ale za to může i ano, když je v opozici, protože to e, jaksi e, nevhodně komentuje na Twitteru. No to fakt jako už není možné, tohle to přece nemůže nikdo, e, nikdo myslet vážně. Poslední poznámka k tomu. Čím víc budou lidé utrácet, tím vyšší bude inflace. Pane redaktore, a pro všechny ostatní, byli jste se pila v obchodě? Lidé, utra lidé už teďka šetří, ne že utrácejí. Já jsem byl v potravinové bance, a o tom jsem tady hovořil, a jak jsem řekl, potravinová banka poprvé v historii musela dokupovat potraviny, protože e, lidé méně kupují, obchody méně objednávají, je méně zbytků. Takže už teďka, vlastně na konci toho řetězce, je vidět, že lidé šetří. Takže co to je, jako budou utrácet víc, že bude vyšší inflace. Ať normálně ty, tyhle ty lidi sejdou z toho pědestálu a podívají se mezi normální lidi. Ty, ty lidi teďka šetřejí. šetřej. Ale já, dobře, já to dovedu ad absurdum teďka. Fajn, já jsem to vždycky radil lidem, když jsem měl přednášku k finanční gramotnosti. Bude hůř, to je očividný, tak fajn. Tak prosím, teďka všichni šetřete, protože pro ty lidi je to důležitý když na to nemají, tak, aby zbytečně, zbytečně se nezadlužovali, eh, aby zbytečně si nemuseli pučovat, eh, aby změnili ten životní styl. Ale když to opravdu, tu radu, budou všichni, všichni dodržovat do puntíku a všichni budou extrémně šetřit, extrémně šetřit, tak co se stane? Nebude se roztáčet eh, spirála inflace podle redaktora. No, jasně, nebude. A víte, co se stane? Začnou krachy firem. Úplně se zastaví ekonomika. Protože když nebudete nic kupovat, tak ty, co to vyrábí, tak nebudou mít odbyt. Když nebudou mít odbyt, budou propouštět. To je logický. No a to, co funguje v mikroekonomii toho jedince, když to pak vynásobíte milionem to té makroekonomie, tak pak fungovat nemusí. To jsou takové tyhle ty zkratky. No vidíte, řekl jsem, že budou krátký a zase jsem dlouhej. Tohle to je tweet neuvěřitelný, který ukazuje prostě takovou nespravedlnost pohledu Eh, nekritičnost k pěti koalici a ano, budou vyčítat i tweety v opozici. tak to teda nevím, co by dělali, co měl dělat teda redaktor předtím v tom minulém volebním období. Tak a teďka rychle dva obrázky eh, zase, ať jsme na závěr. První jste mi poslali a navazuje na tohle, o čem jsem tady hovořil. Vidíte, jak se vám to krásně spojilo. Když berete benzín v roce 2020, tak máte tu roušku, že jo? Jsme měli tady přes pusu a nos. V roce 2022 už ji máme radši přes oči, protože se nechceme koukat na ty ceny. Tak já děkuju za to zaslání tohoto obrázku. Druhý obrázek, to není obrázek, to je zase print screen, abyste viděli, co řeší milion chvílek pro demokracii. Takže my tady řešíme to, o čem já jsem tady hovořil, zdražování, inflace, ceny základních potravin, pohoných hmot, elektřiny, plynu, te, teďka se ukázalo, kdo jak co loboval e, za sport, že se dokonce v tom angažoval i předseda ústavního soudu nebo minister Jurečka a podobně. A co řeší milion chvilek pro demokracii? Řeší odblokování sněmovny na stálo novelu zákona o střetu zájmu. Zákon o střetu zájmu, prosím pěkně. Tak si představte, kdyby to, co se odehrává na, na té vládní úrovni, odehrálo v tom minulém volebním období, tak už tady máme 20 demonstrací venku. Teď nic. Teď opět milion chvilek neřeší, co dělá exekutiva vláda. Řeší, co děláme my. A proto my jsme tady, jak vidíte teďka přeze země, na obrázku, jak tam tancujeme, podívejte se, tam je to docela sluší. Ještě tam mám nějakou fotku, když jsem byl mladší, já jim za to děkuju. A milion chvilek pro demokracii řeší zákon o střetu zájmu. Takže asi takhle každý vidíme ty priority někde jinde. Tím bych se pro vás chtěl v této nelehké době rozloučit a zopakovat, že i přesto, že to je psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Držte se.